a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Všechno to začíná a končí v lese. Bylo mi teprve 6 let, když se to stalo. Tehdy jsem nedbala na varování, které mi Elizabeth říkala. Musíš být opatrná, drž se cesty, jinak se v lese ztratíš. Jenže já se cesty nedržela. Rozptýlilo mě hned to první, co jsem viděla. Před mnou se objevilo stádo kráv. V lese jsem musela bloudit snad celé hodiny. Jsem spatřila překrásného koně, byl úžasný. Koníčku, ztratila jsem se, dovezli si mě prosím domů. For soon we're away into the calm and the quiet. Ten den jsem ho viděla poprvé, ale určitě ne naposledy. Children, I'll take thee away into a land of enchantment.